Ahoj, tady Korej Mach. Mám pro vás první kapitolu, respektive kapitolu s číslem 1, pro naší pondělní pohádku K cestě stínů. A dnešní kapitola se jmenuje Dokonalost, stejně tak jako téma cesty stínů pro dané video. Pohádka zní: místní čaroděj jí přibalil do uzlíčku vše, co k cestování potřebovala. Touto větou jsem se snažila trošku odkázat na to, že v podstatě máme k dispozici všechno, co potřebujeme ke svému rozvoji a k tomu, aby jsme nějakým způsobem postupovali dál na naší cestě, aby jsme se přibližovali tomu, co sami opravdu vnitřně považujeme za dokonalé. A samozřejmě na cestě stínů, když jsem ji vytvářela, tak jsem se stále snažila zdokonalovat veškeré postupy, které jsem vám předávala nebo které vám můžu předat skrze tato videa, ke kterým, pokud jste se ještě nepřihlásili, tak můžete skrze odkaz, který najdete tady pod videem, nebo mi můžete jednoduše napsat na e-mailovou adresu a přihlásit se tím způsobem. A samozřejmě také, když jsem pracovala na těchto videích, tak jsem i sama procházela určitým zdokonalováním. A celkově můj seriál, jelikož jeden z hlavních důvodů, proč jsem seriál začala dělat před 4 lety vlastně, tak byla moje neskutečná tréma a nervozita a stres, tak i seriál mi právě pomáhá v nějakém tom zdokonalování se, ve zlepšování mého projevu a řeči celkově toho, jakým způsobem mluvím před lidmi. Pokud už jsem nucená mluvit jinak než před kamerou, což se samozřejmě po čase stalo mnohem jednodušším pro mě, ale stále ještě, zrovna jsem o tom nedávno mluvila s pár kamarádkami, stále ještě to vnímám tak, že ve chvíli, kdy mluvím do kamery, tak opravdu mluvím k vám, mluvím s vámi. Jsem s vámi vlastně na tom místě, kde video sledujete. Představuji si tak nějak za kamerou takový ten, řekněme, portál, hvězdnou bránu, skrz kterou vlastně proudí ta energie, jak slov, tak i mého projevu, takže se snažím vám poskytnout sama ze sebe tak nějak, co si řekněme, kvalitního, něco příjemného do vašeho života. Takže to je moje spojitost dokonalosti s mým seriálem a zatím u některých dílů se chci právě zaměřit na to, jakým způsobem daný stín souvisí s mými videí nebo jak se může dané téma odrážet v mých videích. Není to o tom, že by všechny stíny, které jsem prošla na cestě stínů, že by byly vysloveně spojené s mými videí, ale určitým způsobem si myslím, že v jisté dokonalosti je všechno tak nějak navzájem propojeno. Takže občas odkážu na nějaký určitý stín skrze svoje videa nebo skrze to, jakým způsobem ho moje videa ovlivnila nebo jakým způsobem on ovlivnil moje videa. Takže na to se můžete těšit v těchto těch krátkých úryvcích k pohádce pro cestu stínů a budu se těšit příště.